Dobrý den, dámy a pánové. Rád bych vás seznámil s jednou záležitostí, která nastala už před 50 lety. Jedná se o krizový let kosmické lodi Apollo 13. Let Apollo 13 měl být pouze jedním z dalších letů směrem k měsíci. Jednalo se o třetí pokus o přistání na měsíci a celkově to byl 7. pilotovaný let v rámci pilotovaných letů Apollo. Přistání se mělo uskutečnit v zajímavé oblasti valové roviny nebo planiny Fra Mauro. Můžeme se nyní podívat, kde tato oblast leží. Nachází se na měsíci poblíž jeho rovníku a v jeho blízkosti najdeme další valové roviny a také některé krátery. Samotná valová rovina je už pouze pozůstatkem, má průměr asi 95 km. A jak sami nyní vidíte, tak je to oblast, která je velice zajímavá. Kromě samotné valové roviny a kráterů v jejím okolí, tak najdeme v této oblasti celou řadu drobných kráterů. Najdeme zde i určité trhliny, které se nám větví a které jdou i přes některé krátery. Tyto roviny, tyto trhliny vznikly v podstatě v období, kdy se měsíc tvaroval. My dneska samozřejmě víme, jak tato rovina vypadá, protože v oblasti Fra Mauro, kdy přistálo Apollo 14 a tuto oblast zkoumalo. Let Apollo 13 měl mít některé nové prvky. Jedním z těch nových prvků byla trajektorie letu, zatímco Apollo 11 a 12, které předcházely tomuto letu, se dostávaly napřed na parkovací dráhu kolem měsíce, tak let Apollo 13 měl být trošku jiný. Neměla tam být vůbec parkovací dráha a následné oddělení lunárního modulu, ale Apollo 13 mělo přistávat z takzvané přímé dráhy. To znamená, u toho měsíce ty úkony byly trošku jiné než u těch předchozích letů. Apollo 13 mělo jmenovanou původně jinou posádku. Velitel výpravy byl Lovell. Dalším členem posádky byl pilot velitelské sekce Thomas Mattingly a pak tady byl i pilot lunárního modulu Fred Heiss. Takže to byla posádka, která byla jmenovaná, která prošla několika měsíčním velice náročným výcvikem a byla pro let připravena, byla sehrána, zvládala všechny úkony, které měla během letu zvládnout. Ale pak přišel jeden ze zdravotních problémů a ten problém se týkal právě Thomase Mantigliho a neumožňoval další let. Lékaři prostě Mantigliho odmítli a posádka se tak dostala do velice svízelné situace. Lékaři Mantigliho odmítli ze zdravotních důvodů, no a posádka se tak dostala do velmi svízelné situace. Vedení rozhodlo, že Mantigli bude nahrazen nováčkem a tuto roli zastal Seigert. Teda udělalo se nové složení posádky, velitel výpravy Lovell zůstal, pilot lunárního modulu Heiss také zůstal, ale pilot velitelské sekce Seigert byl teda novým členem. Samozřejmě vyměnit posádku těsně před startem je ohromný problém. Jednak ten tým vůbec nemůže být sehraný, navíc mise k měsíci v tomto období byla již ve velmi pokročilém stádiu, takže nešlo prostě ten let jednoduše zrušit. Takže nezbývalo v podstatě nic jiného, než nového člena urychleně zacvičit a celou posádku se cvičit. To znamená, že ty
zkušenosti, který Mantikli získal, musel velmi rychle předat Johnu Swigertovi, aby tento muž se co nejrychleji zařadil do týmu. Naštěstí Swigert byl velmi učenlivý, takže ty nové úkoly, které musel zvládnout velice rychle, tak je úspěšně splnil. Posádka celkově zvládla výcvik a byla připravena na let k měsíci a na přistání na jeho povrchu. No a tady už máme některé záběry vlastně z těch posledních hodin před startem, kdy posádka spolu povečeřila, provedla nějaké tiskové konference a pak už byla předána do péči lékařů a techniků, kteří oblékli do skafandrů a posádka se mohla vydat speciálním autobusem na stanoviště. Další záběr pak ukazuje posádku ve velitelské sekci. Tato velitelská sekce je umístěna na vrcholu rakety Saturn V a posádka vlastně v této fázi leží. Raketa Saturn V, za chvilku si ji popíšeme, je dodnes jedna z nejmohutnějších raket, která vůbec kdy byla vyrobena. A je to speciálně raketa, která byla určená právě pro lety k měsíci. To znamená, bylo to období od těch zhruba 60. až 70. let, kdy se k měsíci lítalo. Můžeme se podívat i na jeden z takových netradičních záběrů, kdy je pohled z obslužné věže na horní část rakety, respektive na její záchrannou věžičku, která je těsně nad kabinou Apollo. Pojďme si teďka popsat trošku raketový nosič Saturn V. Jak už jsem říkal, je to mohutná raketa o výšce 111 metrů. Tato raketa je třístupňová. No a je to raketa, která má hmotnost téměř 3000 tun. Dokáže na nízkou oběžnou dráhu, nebo dokázala na nízkou oběžnou dráhu vynést skoro 140 tun. A její vývoj začal na začátku roku 1962 a první start této rakety se uskutečnil už v roce 1967. No a protože jsme Plzeňáci, tak ji můžeme porovnat právě s věží svatého Bartoloměje, je to katedrála, která stojí na náměstí Republiky v Plzni. Tato katedrála má výšku věže asi 102,4 metry a samotná raketa má výšku 111 metrů. Pokud je na transportéru, tak dokonce s tou obslužnou věží ten komplex má výšku asi 158 metrů. Je jasné, že například přepravit takový komplex není vůbec jednoduché. Už jenom přeprava dílů rakety je sama o sobě velice složitá věc, protože ta raketa má velice rozměrné díly. Ta přeprava se uskutečňovala jak po silnicích, tak pomocí lodí. Některé díly byly převezeny i pomocí letecké techniky. Nyní se podíváme podrobněji na základní díly rakety Saturn V. Začnu od spodu, kde se nachází první stupeň. Je to stupeň, který má označení S1C. Má délku asi 42 metrů. Průměr základny, nebo průměr toho trupu je asi 10 metrů. V motorové části dokonce kolem asi 13,5 metru. Ve spodní části je umístěno 5 raketových motorů typu F1. Jsou to jedny z největších raketových motorů, které jsme kdy dokázali vyrobit. Jenom délka té trysky, tady vidíte právě raketový motor F1, jeho trysková část má na výšku asi 5,5 metru a je tady i porovnání s člověkem, takže je to skutečně mohutný motor. První stupeň tvoří v podstatě
kromě motorové části dvě nádrže. Jedna je na palivo, druhá je na okysličovadlo. Takže teďka vidíte právě montáž jednotlivých nádrží. Ty nádrže se pak spojují, nebo potrubí z těch nádrží je spojeno v motorové části, tak jak nám to ukazuje ten schematický obrázek. Všimněte si fotografie vlevo, kde je vidět právě výstupní část, teda trysky těch, té spodní části. A ten pán, který tady stojí, je Werner von Braun. Je to raketový konstruktér, který za druhé světové války pracoval pro nacistické Německo, ale později se stal jedním z hlavních ředitelů právě amerických pilotovaných letů. Na první stupeň je pak nasazen druhý stupeň S2, který je o něco menší, má stejný průměr a v jeho spodní části je pět raketových motorů typu J2. Tyto motory jsou mnohem slabší než F1 a druhý stupeň začíná pracovat v okamžiku, kdy se oddělí právě stupeň první. Můžeme se tady podívat na detail právě raketových motorů typu J2. Stejný motor pak má i třetí stupeň, což je ten pravý obrázek dole. Takže i třetí stupeň je vybaven stejnými motory. No a to už se dostáváme právě k tomu třetímu stupni S4B, který už nemá za úkol vynést raketu na oběžnou dráhu kolem Země. Tento stupeň má za úkol urychlit souludí na translunární dráhu k Měsíci. Takže ten třetí stupeň už je umístěn poměrně vysoko, má menší průměr. No a v jeho horní části pak je další část kosmické lodi, je to adaptér lunárního modulu SLA. Ten adaptér je vlastně nasazen právě na třetí stupeň a uvnitř tohoto adaptéru se ukrývá lunární modul, tedy zařízení, které je určeno k přistání na Měsíci. Ten adaptér si můžeme představit jako jakýsi kryt a uvnitř právě je složený vlastní lunární modul, tak jak je to naznačeno zde na tom modelu. Jakmile potřebujeme třetí stupeň, tak adaptér lunárního modulu rozevře své kryty a v tu chvíli ten lunární modul je obnažen. Můžeme se podívat, jak to vypadá právě ve vesmíru, kdy se ty kryty otevřely. Vlastní lunární modul připomíná trošku pavouka, má rozhodně aerodynamické tvary, takže není určen pro průlet atmosférou, je určen vyloženě pro vesmírné prostředí a pro přistání na Měsíci. Lunární modul se skládá ze dvou částí. Ta spodní část má čtyři podpěrné nohy a je to část, která je určena k přistání na Měsíci a tato část na Měsíci zůstává. Slouží zároveň jako rampa pro horní část, tedy kabinu, ve které jsou dva astronauté. A v podstatě v té spodní části jsou umístěny kromě motoru pouze palivové nádrže. Horní část pak má svůj vlastní raketový motor a posádka je umístěna právě nad tímto motorem. Aby modul mohl manévrovat, tak na boku jsou čtyři segmenty se čtyřmi tryskami. Nad adaptérem lunárního modulu pak je další část a je to servisní modul, válec s hlavním motorem, který vidíte právě na obrázku. Ten motor je víceúčelový, slouží jak pro brzdné, tak pro urychlovací manévry. Uvnitř pak je opět několik nádrží, který a vybavení pro velitelskou sekci Apollo. Na boku té válcovité části vidíme
segmenty se 4 tryskami. Ty segmenty jsou celkem 4, takže celkově 16 trysek a jsou to trysky, které slouží pro, které jsou orientační, to znamená slouží pro drobné manévry. Pokud bychom se podělili právě do té servisní části, tady máme jakýsi řez, tak tady najdeme jak palivové nádrže, tak i nádrže s okysličovadlem a samozřejmě vlastní motorovou sekci. Na servisní modul, který má označení SM, servis modul, pak naznačuje command modul, což je velitelská sekce Apollo. To je jediný díl, který je určen kromě lunárního modulu pro pobyt posádky, takže většina posádky tráví let právě v této velitelské sekci a pouze dva z astronautů se dostávali do, i do lunárního modulu. Po většinu letu je velitelská sekce spojena se servisní sekcí a ta servisní sekce se odděluje až těsně před vstupem do atmosféry. Do atmosféry se pak dostává a přistává pouze velitelská sekce, takže z celé té 111 metrů vysoké rakety nám zůstane jediný modul o výšce přibližně 3,5 metru. To ovšem nejsou ještě všechno díly, které ta raketa má. Nad velitelskou sekcí je umístěna jakási konstrukce. Je to konstrukce, která drží záchrannou raketu. Tato záchranná raketa je tedy nad Apollem a má celkem dvě funkce. Jedna funkce je skutečně záchranná v případě, že by se něco stalo, třeba by explodovala raketa, tak ta raketka má za úkol oddělit kosmickou kabinu Apollo od zbytku rakety a odnést ji do bezpečí. Pokud let probíhá normálně, tak nastupuje ta druhá funkce a to je oddělení aerodynamického krytu kabiny. Apollo totiž má přes sebe aerodynamický kryt a tento kryt se odděluje právě pomocí této rakety. Takže jsme se dostali až na vrchol rakety Saturn V. No a můžeme se podívat, jakým způsobem probíhala už doprava sestavené rakety na startovní pozici. Raketa byla smontovaná v budově VAP, což je mohutná budova, ve které se mohly montovat až 4 rakety Saturn V najednou. No a pak pomocí pásového dopravníku byla dopravena až na startovní pozici. Samotný pásový dopravník je velice složité zařízení, které jede rychlostí asi 5 km za hodinu, má ohromnou spotřebu paliva, je řízeno asi 5 inženýry, v horní části je vodováha o délce zhruba 40 metrů, která hlídá, aby se raketa neodchýlila od svislé polohy, ta její špička by se neměla odchýlit o více, jak je průměr volejbalového míče. Takže tento dopravník dopraví po takzvané plazivé cestě, která je dlouhá asi 5,5 km, raketu až na startovní pozici. A zde je raketa naplněna palivem, je natlakována, postupně připravena k letu. Takovýmto způsobem byla připravena i raketa s kabinou Apollo 13. Přípravy vyvrcholily 11. dubna roku 1970. No a v podstatě tento den raketa byla připravena ke startu na měsíci. Vlastní start proběhl ve 13 hodin 13 minut místního času. U nás v Evropě to bylo ve 20 hodin 13 středoevropského času. A tím pádem byla zahájena mise Apollo 13. Ten let probíhal zprvu normálně. Raketa odstartovala. V podstatě ten první krizový moment, který nastává při každém letu, je opuštění startovací rampy, protože tam hrozí třeba spory větru. V případě, že by raketa se srazila s tou startovací rampou, tak by došlo k ohromnému výbuchu.
Start rakety je řízen z Floridy, z misu Canaveral, nebo dnes z Kennedyho misu, ale jakmile se raketa dostane výš, přebírá řízení pilotovaného letu z letové středisko v Houstonu. To je město ve státě Texas na jihu Spojených států amerických. No a v Houstonu je celá řada jednotlivých pracovišť. Můžeme se tady podívat například na řídící pult takzvaného ECOMA, což je řídící specialista pro elektrické systémy a pro udržování životních podmínek. Ale jsou tady samozřejmě i další specializace, jako je specialista pro komunikaci mezi řídícím střediskem a raketou. Tomuto specialistovi se říká CAPSOM. Ta komunikace je nutná, prakticky probíhá po dobu celého letu, kromě okamžiku, kdy se kosmická loď Apollo 13 dostane za odvrácenou stranu měsíce. Měsíc dokáže odstínit veškerý radiový signál, takže to je jediné období, kdy s Apollem není komunikace. Ta komunikace probíhá nejenom ze Spojených států, ale prakticky po celém světě. Tady máme jeden z radioteleskopů v Canberře v Austrálii, který byl určen právě pro komunikaci i s posádkou Apollo 13, ale byly i další antenní systémy, ať už na lodích nebo na letadlech, tak aby byl vykrytý celý čas, kdy Apollo letí ze všech možných koutů Země. Takže tady máme jenom pohled na jedno z těch sledovacích středisek, které komunikovalo s Apollem 13. Jak už jsem říkal, první dva stupně rakety sloužily k tomu, aby se raketa odpoutala od Země. Toto proběhlo v pořádku, raketa odhodila jak první, tak druhý stupeň, byla navedena na orbitu naší Země a byly zkontrolovány všechny systémy. Vzhledem k tomu, že to bylo všechno bez problémů, tak byl dán impuls, aby raketa se odpoutala od oběžné dráhy Země a vlastně ten zbytek souludí, tedy třetí stupeň, adapter lunárního modulu s lunárním modulem, servisní modul a velitelská sekce, už teda bez záchranné věžičky, bylo navedeno na přechodnou dráhu k měsíci. Byl zapnut motor typu J2, který hoří asi 15 minut a raketa získá dostatečnou rychlost právě pro cestu k měsíci. Posádka během toho plnila předepsané procedury, muselo dojít k konfiguraci, ke změně konfigurace letu. To znamená, že se oddělil od adaptéru lunárního modulu, se oddělilo Apollo se servisním sekcí, předletělo tuto sestavu, pak se otočilo a vrátilo se zpátky ke třetímu stupni, aby z adaptéru vytáhlo lunární modul. Tím pádem ta konfigurace se změnila, uprostřed byla velitelská sekce, na jedné straně byl servisní modul a na druhé straně byl modul lunární. Takže toto je konfigurace, která letěla k měsíci, třetí stupeň byl odhozen. Tady se můžete podívat opět na obrázky, takže na jedné straně máme lunární modul, uprostřed máme velitelskou sekci a na ní pak je připevněna připevněn servisní modul. Úkoly probíhaly a 13. dubna 1970 řídící středisko, odkud je let řízen, tak dalo příkaz k provedení korekce dráhy, takže souludí bylo nasměrováno na tzv. Nenávratovou neboli hybridní dráhu k měsíci. Zároveň ten den se udělal i televizní přenos
Ty televizní přenosy prováděla jak posádka Apollo 11 i 12, byly velice oblíbené, ale je pravda, že u Apollo 13 ten televizní přenos už nesledovalo tolik diváků a s takovým nadšením jako v minulosti. Nikdo netušil, že do katastrofy zbývá asi necelých 18 minut po skončení toho televizního přenosu a že právě od té doby dojde zase k velice prudkému růstu návštěvnosti. Ten televizní přenos zajišťovali pohlaváři americké NASA a sledovali ho i američní kosmonauté, který v podstatě celým tím problémem žili. Tady máme několik záběrů právě na to, jak takový televizní přenos byl sledován. V 21 hodin 7 minut místního času, v době, kdy Apollo 13 bylo od Země vzdáleno kolem 322 tisíc kilometrů, došlo k události, kterou nikdo nečekal. Došlo k explozi, která skutečně otřásla nejenom celou lodí, ale i celou posádkou. Servisní modulu explodovala nádrž číslo 2, ale to v tu chvíli nikdo nevěděl. Ta exploze byla potvrzena i na Zemi a byla potvrzena i astronomickým teleskopickým pozorováním. Věnujte teďka pozornost tomu obrázku vpravo. Je to jedna z fotografií, která byla pořízena ze Země. A ten obrázek není příliš kvalitní. Přesto je na něm vidět taková tečka, to je kabina Apolla se servisním modulem. Dále je tady tak kolem té tečky takový obláček, to je unikající palivo, je to teda ten kyslík z té nádrže číslo 2. A tady v pozadí ta čárečka je odhozen třetí stupeň rakety Saturn, stupeň S4B. Je otázkou, co prošlo v tu chvíli hlavou astronautů. My se teďka na chvilku vrátíme do počátku kosmonautiky, kdy došlo k jednomu z prvních neštěstí. 27. ledna 1967 byla zkoušena kabina, která později dostala název Apollo 1, v té době měla označení AS-204. Tato kabina byla umístěna na vrcholu menší rakety Saturn 1B. To je raketa, která byla určena pouze pro lety po orbitě naší Země. No a v té době, protože bylo asi měsíc před vlastně startem, nebyla ještě naplněna raketa palivem. Byla prováděna rutinní zkouška a posádka Apollo 11 měla řadu problémů, kromě jiného i problém se spojením. No a právě při jejich odstraňování tak došlo v kabině ke zkratu v elektroinstalaci a k následnému požáru. Problém amerických kabin je takový, že oni mají trochu větší obsah kyslíku, než je běžně ve vzduchu. To znamená, je to silně hořelové prostředí, ve kterém se požár může rychle šířit. No a přestože materiály, ze kterých kabina měla být zhotovena, měly být nehořelavé, tak se ukázalo, že ty materiály při tomto požáru hořely. Posádka se potřeba dostat rychle ven. Ovšem ten poklop, kterým je kabina uzavřena, tak jeho otevření trvá zhruba 13 až 15 minut, protože ten mechanismus z hlediska hermetičnosti je velmi složitý. Posádka se tedy včas nedostala ven a uvnitř ohořela. Záchranné týmy nebyly na tuto eventualitu připraveny, takže se dostali s určitým zpožděním k hořící kabině. Když tam se dostali, tak ta kabina už uvnitř měla takový žár, že prakticky pukla a ten záchranný tým se nadýchal i z plodin. Je jasný, že tento požár posádka nemohla přežít, takže tady máme jednu z neoficiálních fotografií americké NASA, to jsou skafandry posádky po požáru.
Během tohoto požáru, který se tedy udál u nás na zemi, nikoli ve vesmírném prostředí, uhořila celá posádka Apollo 1. Byl to velitel posádky Ivan Grissom, další byl White a Sheffy. Takže tato posádka zemřela právě na určité záležitosti, které se týkaly i výroby, protože ta kabina nebyla kvalitně vyrobena. Bylo tam zjištěno asi 160 různých závad, které se pak musely postupně odstranit. Nebylo to jediné neštěstí. V tom počátku i druhá strana, tedy Sovětský svaz, také zažila dvě neštěstí. Já se tady zmíním alespoň o tom prvním, kdy se testovala nová kabina kosmické lodi Soyuz 1 a ta právě sehrála další tragédii, protože politické vedení v podstatě nedodrželo určité zásady, chtělo urychlit let kabiny Soyuz 1, přestože ta kabina nebyla ještě úplně dokončena a byly známy některé nedostatky. Posádku Soyuzu 1 tvořil pouze jeden kosmonaut, byl to sovětský kosmonaut Vladimír Michailovič Komarov a jako záložní byl jmenován Jurij Alexejevič Gagarin. Takže Komarov si byl vědom toho, že kabina není úplně připravena, nicméně s kosmickou lodí Soyuz 1 odstartoval z kosmodromu Baikonur. Ten start se uskutečnil 23. dubna 1967. Let vůbec neprobíhal normálně. Normálně proběhl jenom start, ale pak se Komarov s jeho kabinou dostali do ohromných problémů. Parametry letu tady máte napsány, ale Komarov první, co musel řešit, že se nevyklopil jeden z panelů Soyuzu. Takže, jak tady vidíte na obrázku, tak na servisní části, protože velitelská sekce, tady ta kulička, ve které seděl Komarov, tak jsou dva solární panely a jeden z právě z těch panelů se nepodařilo vyklopit. To znamená, že bylo nedostatek elektrické energie. Dalším problémem byla stabilizace lodi. Ta byla tak špatná, že loď se stala prakticky neovladatelnou. No a ty problémy se začaly vrstvit, takže bylo rozhodnuto let ukončit. Ovšem let můžete ukončit v okamžiku, kdy ta kabina je správně směrovaná pro přistávací manévr, což se dlouho nedařilo. Nakonec se Komarovovi podařilo kabinu nasměrovat správně. Bohužel v závěrečné části letu došlo k selhání brzdícího systému a tak kabina tvrdě dopadla na zemský povrch v Orenburské oblasti poblíž vesničky Karabulak. No a sami vidíte, že ten výsledek je velmi špatný. Záchranáři na místě už našli pouze velký doutnající kráter a okolí bylo poseto troskami, co kdysi bylo kosmickou lodí. Samozřejmě, že Vladimír Komarov zemřel během přistávacího manévru, takže v podstatě i Sovětský svaz zaznamenal problematický let. Nebyl to samozřejmě jediný ani na americké straně, ani na straně sovětské. Tady ještě máme několik snímků z pohřbu Vladimíra Komarova. Je pohřben na Rudém náměstí vedle dalších velikánů Sovětského svazu. Tak pojďme se vrátit zpátky k Apollo 13. Takže došlo tam k havarijní situaci. Prvotní, co se objevila, byla exploze, která prakticky celou loď roztřásla. Automatické systémy vyhlásily výstrahy a poplach. No a na ukazatelích se zjistilo, že nastal krizový stav hned několika systémů. V první řadě se zjistilo, že na hlavní sběrnici B je podpětí,
pak se zjistila ztráta tlaku v kyslíkové nádrži číslo 2. Dál došlo ke ztrátě tlaku v palivových článcích číslo 1 a 2. U počítače došlo k hardwarovému restartu, došlo k přepojení antény z úzkopásmového vysílání na širokopásmový signál. Začaly se zhoršovat také údaje na sběrnici A. Zjistily se problémy se stabilizací celé kosmické lodě. Ta loď se začala vychylovat ze svého směru a ta automatika v podstatě nezvládala zpětné korekce, takže bylo nutné přejít na manuální režim. Tohleto vychylování bylo způsobeno právě unikajícím kyslíkem z té palivové nádrže, protože ten únik vlastně způsobil jakýsi, nebo bylo, šlo by to přirovnat k činnosti malého raketového motůrku. No a když se astronauté podívali z kosmické lodi ven, tak zjistili, že z té kosmické lodi unikají nějaké plyny, což je samozřejmě vyděsilo. Pojďme se podívat, kde k té explozi došlo, takže na obrázku se nám nyní objevila sestava. Zleva je to servisní modul, velitelská sekce a lunární modul. A právě v tom servisním modulu, přibližně v těch místech, které jsme si označili, došlo k explozi. Jak velká exploze byla, to astronauté v tu chvíli nedokázali zjistit, protože oni neměli možnost z kabiny vystoupit, ale v každém případě k ním došlo v čase asi 55 hodin, 55 minut od startu a teprve z dalších fotek se podařilo to místo lokalizovat. Tady pak vidíme, jak ta nádrž vypadá. Je to vlastně taková kulatá baňka s dvojitým pláštěm. Uvnitř pak je elektrické zařízení, je tam elektromotor a zařízení na promíchání kryogenu, což je vlastně palivo, které je jakoby zamražené. Můžeme se podívat, jak vypadá kosmická kabina Apollo, respektive její ovládací pulty. Je to systém, který trošku připomíná kabinu letadel, protože Američané na rozdíl od Sovětů nemají automatické řízení příliš v oblibě, ale mají možnost do letu hodně zasáhnout, což v tomto případě se ukázalo jako velká výhoda, protože mohli vlastně celý let jakoby přeprogramovat. Když se pak pátralo po příčinách exploze v tom servisním modulu, tak se zjistilo, že ta prvotní chyba nastala při instalaci tlakových nádob. Instalace tlakových nádob je zde schematicky znázorněna. Vidíte, že není vůbec jednoduchá, že tady zařízení, který má i protizávaží a ty nádrže se tam postupně vkládají. Nicméně tady došlo k pádu jedné nádoby a právě ta nádoba se poškodila, což ale nebylo vizuálně zjistitelné. Tady pak vidíte, že ta samotná tlaková nádrž, která má dvojitý plášť, není vůbec jednoduchým zařízením. Je tam celá řada elektrických zařízení a právě v té horní části pravděpodobně vznikl zkrat a pak následný oheň a výbuch. A vidíme, že je tady řada trubiček, svazků drátů a podobně. Takže toto se pak zjistilo až při simulacích. Exploze nešokovala jenom samotnou posádku, ale i obsluhu v řídícím středisku. Oni samozřejmě také zaznamenali, že se na kosmické lodi něco stalo. No a když si uvědomili vážnost situace, tak zavolali řadu specialistů. Těch problémů byla celá řada, takže v první řadě museli zjistit,
kolik zbývá zásob kyslíku. Z grafu, který máte na pravém obrázku, je vidět, že rychleji se vyprázdňovala kyslíková nádrž číslo 1, ale i na druhé nádrži začal klesat tlak, i když mnohem pozvolněji. Takže bylo zapotřebí nějakým způsobem zastavit únik kyslíku, což není tak úplně jednoduchá záležitost, protože když se tady podíváme na schéma kyslíkového rozvodu, tak vidíme, že je tady řada ventilů a že prostě těch možností, kam se ten kyslík má dostat, je celá řada, takže museli se najít ty správné ventily, aby se to nechalo zastavit. Další, co bylo zapotřebí, bylo udělat revizi zásob vody. Jednak ta voda slouží k pití, ale ona také slouží k chlazení systému. Dále bylo zapotřebí snížit spotřebu elektrické energie na minimum, to znamená, musela se zajistit elektřina potřebná pro návrat. Takže všechno nepotřebné, všechny systémy, které nebyly důležité, bylo nutné rychle vypnout. To znamená, v té kabině se nejenom nesvítilo, ale ani se tam netopilo. No a méně důležité systémy vlastně ani nefungovaly. Další, co bylo zapotřebí, bylo vypnout aparaturu té velitelské sekce a naopak aktivovat aparaturu lunárního modulu, protože bylo rozhodnuto, že další let se bude řídit právě z lunárního modulu. Tím pádem bylo nutné zahájit i přesun posádky do lunárního modulu, no a pak provést korekci z hybridní dráhy na dráhu návratovou. Problém byl v tom, že ta korekce se musí provádět za odvrácenou stranou měsíce. Takže celá řada problémů. Houston musel skutečně ty jednotlivé problémy řídit, takže musel si sehnat potřebné odborníky z různých oblastí, no a snažit se vyřešit, jak let bude pokračovat a jakým způsobem zachránit posádku. Do Houstonu byli povoláni specialisté, kteří znali dobře lunární modul, kteří znali dobře servisní modul a všechny systémy kosmické lodi. No a v podstatě se snažili najít nějaký způsob, jak teda eliminovat další škody a tu situaci ještě nezhoršit. Tím, jak se jednotlivé problémy zhoršovaly, tak bylo rozhodnuto, že záložní posádka bude ověřovat postupy záchrany na simulátorech. V Houstonu jsou totiž simulátory jak kosmické kabiny, tak i lunárního modulu, takže všechny ty postupy se právě napřed vyzkoušely na jednotlivých letových simulátorech a pak teprve dostala posádka příkazy, co má dělat. Tady je pohled právě na několik těch simulátorů, které jsou v tom centru pro řízení kosmických letů a právě tady všechny ty postupy prováděla záložní posádka. Bylo jasné, že mise je v kritické situaci a dokonce se zdálo z počátku, že ta situace je zcela beznadějná, že posádka let nepřežije. V tuto chvíli samozřejmě už nepřipadalo vůbec to přistát na měsíci. Teďka ušlo skutečně o jednu jedinou věc, jakým způsobem zachránit posádku a jak ji zpátky dopravit na zem. Takže začaly se plnit jednotlivé úkoly. Jedním z prvních úkolů byla urychlená aktivace lunárního modulu, takže bylo zapotřebí servisní modul, velitelskou sekci Odysseus opustit a celou přesádku přesunout do modulu lunárního, který měl volací znak Aquarius. Takže Apollo se vypnulo a naopak se zapnul lunární modul.
Problém byl pouze v tom, že lunární modul, na který se teďka díváte, do jeho vnitřku, tak není určen pro běžný let. Lunární modul byl konstruován speciálně pro přistání na měsíci, a to pouze jeho horní část, a pak pro start z měsíce a napojení na zpětné napojení na velitelskou sekci. Lunární modul byl také konstruován pouze pro dva astronauty. To znamená, že jsme se dostali do nouzových podmínek a do toho modulu se musela vtěsnat celá tříčlenná posádka. Takže toho místa tam skutečně nebylo na zbyt. Můžeme se podívat, jak to vypadá v této kabině lunárního modulu. Takže uprostřed je hlavní řídící panel, pod tím je vstup do modulu. Máme tady dvě trojúhelníková okna, kterými bylo možné se dívat na povrch měsíce. A další ovládací panely pak byly po stranách. V té spodní části pak je vlastní motor horní části lunárního modulu. Astronauté tedy byli nuceni předčasně aktivovat tento lunární modul, k tomu měli hlavní panel kontrolní, který vidíte schematicky na obrázku, a pak řadu přístrojů, které jsou umístěny v těch postranních nebo na bocích toho lunárního modulu. Jak už jsem říkal, lunární modul měl i trojúhelníková okna, takže oni se mohli podívat nejenom na kabinu lunárního modulu, pardon, na kabinu velitelské sekce, ale mohli se podívat i na vzdálený měsíc, případně na vzdálenou Zemi. Když tady hovoříme o těch okýnkách, tak jedna taková zmínka. Na těch okýnkách je navigační grafika a ta slouží k tomu, že když třeba vypadne počítač, tak oni jsou schopni pomocí rysek zjistit, jak jsou vysoko nad povrchem měsíce. To znamená, kdyby vypadly ty elektronické systémy, tak oni jsou schopni vlastně pomocí těch rysek zjistit svou výšku, alespoň přibližně. A některá ta grafika slouží třeba i pro navigaci. Takže takovéto systémy mělo i Apollo. Další, co bylo zapotřebí, byla změna trajektorie. Všechno bylo předem pečlivě naplánováno. Nicméně dostali jsme se do jiných podmínek a bylo nutné teďka tu trajektorii změnit. To není tak jednoduché, takže jako let k měsíci je poměrně složitou záležitostí. Všechno je předem dáno takzvanými letovými manuály. Ty letové manuály, tady mám ukázku, jak vypadá speciálně letový manuál, je tady pro Apollo 12 a tady máme i plán pro Apollo 13. V tom manuálu jsou zadány různé fáze letu, takže teďka se díváme na letový plán z Apollo 12, kde jsou popsány přesně úkony, které je zapotřebí v určitých časech provést. Takže posádka vlastně pořád jede podle toho letového manuálu. Je tam i třeba nakreslený manévr pro setkání na oběžné dráze měsíce. Vidíme tady třeba manévry, které se měly provádět na té orbitě, dokonce i popis komunikace s astronauty. Veškeré postupy jsou prováděny posádkou podle letových manuálů, no ale v tomto případě, když se astronauté dostali do mimořádné situace, tak bylo zapotřebí udělat v těch letových plánech určité změny. Tady máme ukázku, jak to vypadalo právě v té kabině, když se postupovalo podle těch letových manuálů. Součástí letových manuálů byly i elektrická schémata, takže tady je ukázka jednoho schéma. Těch oborů tam bylo samozřejmě celé velké množství, takže těch
elektrických schémat tam byla také celá řada. Tím, že se změnily podmínky, tak bylo zapotřebí i do počítačů zadat nové údaje, napřed tedy do počítače v lunárním modulu, později i do počítače ve velitelské sekci. Abyste si dokázali představit, jak ten počítač vypadá, tak tady vlevo na tom spodním obrázku, tak to je počítač, který právě byl v kosmických lodích Apollo, vypadá jako taková nepovedená kalkulačka, ale tento počítač prováděl jenom některé úkony, jinak většinu těch úkonů přebírali sálové počítače, které byly umístěny v Houstonu. No a vpravo pak jsou opravy, právě které bylo nutné provést, vzhledem k tomu, že se měnila trajektorie letu. Když se vyhodnocoval celý ten let, tak se zjistilo, že nemáme, že astronauté nemají dostatečné zásoby, takže bylo zapotřebí ten let zkrátit a tím pádem došlo právě ke změně trajektorie letu a k pozměnění některých postupů. Takže 14. dubna ve 2:43 jejich času byla provedena korekce dráhy pomocí hlavního motoru lunárního modulu, což je trošku nezvyklé, protože všechny ty korekce za normálních podmínek bych prováděl hlavní motor té servisní sekce. Ale v tomto okamžiku to bylo provedeno hlavním motorem právě toho lunárního modulu. Tady pak je pohled na činnost astronautů v lunárním modulu. No a můžeme se podívat i na další navigační grafiku, tentokrát vlastně pro použití z terminátoru planety Země. V každém případě kosmická loď 13 se pořád vzdalovala od Země a blížila se k Měsíci, ale tentokrát už po návratové trajektorii, tak, aby ho oblétla. Astronauté oblétali Měsíc ve vzdálenosti pouhých asi 200 km nad jeho povrchem. No a samozřejmě viděli celou řadu detailů na jeho povrchu. Jakmile se dostali za odvrácenou stranu, tak bylo přerušeno se Zemí, protože, jak už jsem tady naznačoval, Měsíc je tak velké těleso, že rádiové paprsky nebo rádiové vlny přes něj neprochází. Astronauté si mohli prohlédnout odvrácenou stranu Měsíce, tak jak ji viděli třeba z předchozí posádky. První, kdo viděl vůbec odvrácenou stranu Měsíce na vlastní oči, bylo Apollo 8 v roce 1968 v prosinci. No, takže i tady bylo možné se podívat na celou řadu detailů, na relativně malé Moskevské moře, ale astronauté si mohli prohlédnout celou řadu právě těch impaktních dopadových kráterů, jejich detailů, různých trhlin v Měsíci a prostě dalších věcí, které tam byly. Bohužel na Měsíci už nemohli přistát. No, jakmile se vynořili, tak si mohli prohlédnout i planetu Zemi, jejich cíl. Zdála se blízká a přeci vzdálená. V tu chvíli vlastně oni netušili, jak celý ten let dopadne. Nicméně během toho letu došlo k záživu lunárního modulu. Apollo se, nebo celé souludí se urychlilo a dostalo se na návratovou trajektorii směrem k Zemi. A tím pádem se Země začala přibližovat a začala se přibližovat i naděje, že let dopadne dobře. Nicméně nebyl to konec problémů. Těch problémů, které astronauté museli řešit, byla celá řada. Jeden z těch vážnějších byl narůstající obsah oxidu uhličitého. Problém byl v tom, že lunární modul neměl dostatečnou kapacitu filtrů.
Předpokládalo se, že tam budou pouze dva astronauté, ne tři, a že tam budou mnohem kratší dobu. Takže bylo nutné napojit se na filtry z velitelské sekce. Nicméně ukázalo se, že tyto filtry mají jiný tvar a jednoduché napojení není možné. Je to z toho důvodu, že lunární modul vyráběla jiná instituce než velitelskou sekci. Takže se muselo improvizovat a ta improvizace spočívala v tom, že se zjistilo, jaké pomůcky oni mají na palubě k dispozici. No a řídící středisko z těch pomůcek se pokusilo sestavit jakési potrubí, kterým bylo možné ty filtry propojit. Další záležitost, která tam nastala, byla exploze baterie číslo 2 v lunárním modulu, ale to už byla věc, která se trošku očekávala. K tomuto problému došlo 15. dubna. Nicméně podmínky v kosmické lodi byly velice kruté. Nejenom, že tam bylo zasnuto, ale bylo vypnuté topení, to znamená, že to prostředí bylo velmi nehostinné. Palubní deska začala namrzat, jeden z astronautů onemocněl, byl to teda Fred Heiss. Zjistilo se, že nedostatek vody, takže posádka byla dehydrovaná, byl nedostatek potravin, protože ty potraviny byly zamrzlé a nešlo je použít. No a samozřejmě hrál tam roli velkou stres a celkové vyčerpání. Takže ta situace byla skutečně velmi vážná. Nicméně posádka toto nějakým způsobem přetrpěla a Země se přiblížila už natolik, že vlastně jsme se dostali k poslední zmíně v konfiguraci lodi. Bylo zapotřebí nejenom provést konfiguraci lodi, ale loď správně nasměrovat na přistávací manévr. Takže můžeme se ještě tady podívat, jak to vypadá právě v potemnělém interiéru velitelské sekce. A posádka se pomalu začala připravovat na návrat z lunárního modulu do velitelské sekce, aby mohla absolvovat závěrečnou část své cesty. Můžeme se podívat i, jak vypadá závěrečná fáze letu. Takže bylo zapotřebí udělat několik úkonů, aby vůbec bylo možné přistát. Takže první úkol byl navedení na sestupnovou dráhu, dále pak přechod posádky z lunárního modulu do velitelské sekce, odhození servisního modulu, odhození lunárního modulu a pak vlastní přistávací manévr. Takže celá řada úkolů, které musely být beze zbytku splněny, jinak by se posádka na Zem nevrátila. Takže v první řadě astronauté aktivovali velitelskou sekci modul Odysseus a postupně vypínali lunární modul, aby bylo možné udělat přechod. Pak se posádka z modulu Aquarius, teda z toho lunárního, přesunula do velitelské sekce. No a v tuto chvíli už modul Aquarius nebyl tak potřebný. Takže posádka se připravovala k odhození přebytečných dílů. Jako první odhodila servisní modul, takže to je modul, který je napojen přímo na velitelskou sekci. Tato konfigurace vlastně nikdy v minulosti nebyla. Takže tady vidíme konfiguraci, kdy je tady pouze lunární modul a velitelská sekce. No a astronauté poprvé viděli, jak vypadá poškozený servisní modul, protože předtím neměli možnost si ho prohlédnout. Takže jak se ten modul vzdaloval, byl odhozen 17. dubna, zhruba 17 hodin 14 minut jejich času, tak byl modul odhozen a právě se tady zjistilo, že jsou tady odtržené panely a obnažené vnitřnosti tohoto modulu.
Pak pomocí motorů z lunárního modulu došlo k nasměrování celého zbytku kosmické lodi a pak už byl odvozen i vlastní lunární modul. Ten by v žádném případu v případě nezvládl průlet atmosféru, protože nebyl aerodynamicky dobře řešen. Z celé rakety nám zůstala teda pouze kabina velitelské sekce, ve které byla umístěna posádka. Můžeme se tady podívat na odhození modulu Aquarius. Takže tady je několik snímků, jak se ten modul postupně vzdaloval. Takže si ho můžeme prohlédnout. V tuto chvíli už byl k nepotřebě. No a kabina, samotná kabina, se nám dostává do vstupu do atmosféry. Ten vstup není tak úplně jednoduchý, jak by se mohlo na první pohled zdát. Kabina musí být nasměrovaná tak, aby její tepelný štít byl ve směru letu. To znamená, že posádka vlastně v kabině sedí jakoby zády k letu a ten tepelný štít musí odolat vlivům atmosféry. Navíc musí být ta kabina nasměrovaná přesně pod úhlem zhruba 1 až 2 stupně do vstupního koridoru. Pokud by ten úhel byl menší, pak by ta trajektorie vypadala, tady jak ukazuje ta modrá šipka, to znamená, kabina by se odrazila od vrchních vrstev atmosféry, vlastně udělala by podobný efekt, jako když hodíme plochý kamínek na vodní hladinu, takzvanou žabku, odrazila by se do atmosféry, dostala by se na nekontrolovatelnou dráhu a už by se nikdy k Zemi nevrátila. Astronauté by zahynuli nedostatkem kyslíku. Pokud by byl ten úhel naopak příliš strmý, což ukazuje ta oranžová šipka číslo 3, tak namáhání atmosférou by bylo tak velké, že by prasknul tepelný štít, ten štít by puknul a vlastně posádka by v kabině ohořela. Takže ona se musí dostat tady, co mám naznačeno zelenou šipkou, pod úhlem zhruba 1 až 2 stupně a to je trajektorie, po které kabina je schopna letět. Můžeme se tady podívat na kresbu, jak vypadá průlet atmosférou. Vidíte, že ten tepelný štít se skutečně rožhaví. Ten je dělán z epoxidových pryskyřic a ta horní vrstva vždy zuhelnatí, odloupne se a poté začne uhelnatět ta další vrstva. Je to propočítáno tak, aby ta kabina vydržela celý průlet atmosférou. V okamžiku, kdy atmosféra prolítá atmosférou tou vysokou rychlostí, tak se kolem ní vytvoří jakýsi plazmatický ohon a v tu chvíli se přeruší spojení. Takže to je další moment, kdy s kabinou posádka není schopna komunikovat se Zemí. Takže ten průlet takto trvá několik minut. Tady pak vidíme, jaký je namáhání tepelné namáhání kabiny a je tady vidět i schematický obrázek, že astronauté letí zády vlastně ve směru letu a v tomto případě i hlavou dolů. Jakmile se kabina dostane do hustších vrstev atmosféry, tak se postupně otevírají stabilizační padáky a pak tři hlavní padáky o průměru kolem 25 metrů. Na kabinu ve zvolené přistávací oblasti většinou čekala nějaká letadlová loď. Vrtulník, který odstartoval z letadlové lodi, tak vyhodil žabí muže a ty pak zajistili kabinu proti potopení. V případě Apollo 13 byla odchylka od vypočítané přistávací oblasti pouhých 700 metrů, což je naprosto neuvěřitelný. Kabina přistála 17. dubna ve 12 hodin 7 minut jejich času, asi po 143 hodinách letu. Je jasný, že se celému řídícímu letovému středisku velmi ulevilo. Je jasný, že
očekávání bylo přistání na měsíci, nicméně ukázalo se, že to nemožné a že vlastně hlavním úspěchem bylo, že se podařilo posádku zachránit. Kabinu vylovil z Pacifiku tým z lodi Iwo Jima. Tady vidíte několik záběrů. Prosím vás, takový ty balónky, které jsou na té kabině, tak v případě, že by kabina dopadla na mořskou hladinu tím tou špičkou dolů, tak ty balony se nafoukly a měly zajistit správnou orientaci kabiny. Takže ta kabina měla i takové vychytávky. V každém případě posádka Apollo 13, ale i pozemní tým dokázali nejenom odvahu a znalosti, ale i technický um a také jistou dávku chladnokrevnosti. Takže ten let sledoval prakticky celý americký národ, sledoval je ale i jinde ve světě. No a posádce se pak dostalo přijetí na nejvyšší úrovni. Posádka se setkala s prezidentem Nixonem a byla i odměněna. Samozřejmě po letu posádka byla umístěna do nemocnice, kde je prohlídli. A sám prezident Nixon prohlásil misi za úspěšnou, i přesto, že nebylo dosaženo měsíce. Posádce pak byla udělena medaile svobody. Takže tady máme pohled na posádku před letem a pak pohled na posádku po mnoha letech, kdy už vlastně to nebyli astronauté. Tak, dostáváme se k závěru. Samozřejmě se zjišťovalo, proč došlo k této kritické situaci. Takže posádka musela vypovídat, popsala zvuky. Třeba tady je ukázka právě technického popisu, kdy popisuje zvuky, které zazněly při výbuchu a zmiňuje i explozi nebo zvuk ventilu v lunárním modulu. Na základě toho popisu pak byly udělány simulace, takže tady je ukázka právě simulace exploze. No a v podstatě se potvrdilo, že skutečně explodovala ta kyslíková nádrž. Potvrdili to i zpomalené záběry. No a v podstatě se zjistilo, že kabeláž a izolace při tom 100% kyslíku hořela i během té technické zkoušky. A pak se dělaly i záběry ve vesmíru, nebo byly vyhodnoceny záběry ve vesmíru. No a máme tady jakési schéma, kde je plato s těmi nádržemi. To, co je jako označená oblast, tak tam je to neporušené, to, co je tmavé, tak to je porušené a jsou to vyhodnocené záběry právě z posádky, které pořídila posádka Apollo 13. No a byly udělány i barevné snímky toho modulu, které tady na té fotografii nejsou přímo ostré, ale časem se podařilo ty snímky počítačově upravit a právě nám to ukazuje, jak ten modul byl zcela zásadně poškozen. Takže je vůbec div, že se podařilo s tím dolítnout až zpátky směrem k Zemi. Příběh je natolik silný, že byl i sfilmován. Ten film, ve kterém hraje řada známých herců, tak i ten film byl velmi úspěšný. A myslím si, že to je jeden z mála amerických filmů, který skutečně velmi věrně odráží, co se ve vesmíru skutečně odehrálo. No a na závěr se ještě podíváme na místa přistání na měsíci. Takže do dnešní doby na měsíci přistálo 6 amerických výprav, Apollo 11, 12, 14, 15, 16, 17. Ta první výprava byla v létě roku 1969, ta poslední v prosinci roku 1972.
Posádka byla vždy tříčlenná, ale pouze dvojice astronautů chodila po měsíci z každé posádky, takže ze 6 výprav je to celkem 12 osob. Uvidíme, kdy se na měsíc znovu vrátíme. Věřím, že to bude v brzké době. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Toto je už konec mé přednášky a myslím si, že to bylo velké poučení, jak se chovat ve vesmíru, když se dostaneme do krizové situace. Děkuji za pozornost.